Ahoj, vítám vás u dnešního videa ze hry Overcooked. Protože nám začaly prázdniny, tak jsme se rozhodli, že oslavíme společným hraním a tak mi napadlo, proč to nenatočit. Takže jsem tu společně s Dantíkem. Ahoj. A s Danielkou. Ahoj. Tak, Dantíku, ty budeš teda tady na té části klávesnice. Jo, šipečky. A vůbec nevím, jak se to už ovládá, takže... už jsme to nehráli. Já jsem červená teda. Danielka, co seš ty za barvu? Tak si vyberte každý svoji postavičku. Tam jsou každý jiný. Vyber si, co chceš, já se vzmusím dinosaura. Sobík! Danielka má zrovna na sobě masku sobíka. Donka, pič! Tak já nevím, já se vezmu asi dinosaura. Mám hotovýho. Aha, shiftem. Ježiši Kriste, já už fakt nevím, jak se to ovládá. Danielka, vidíš dobře na ten monitor? Dej si nožičku nahoru. Tak a pojď. Blíž. Tak. Nebo se sobíka. Dobře, vyber si, Danielka, už něco. Tak, shift. Mě to nejde. A Dantík to odpaluje. Takže připravení, jo? Jo. Ach, bože. Než nás bude zase sabotovat. Necháme to i s tím. Ty jsi česnek, cibule. Je to jsem já. Já jsem tady. Popřeskáčeme tu. To. Jo, myslím, že přijde boss a takový ten tutoriál, vím, ne? O ne, já vím, kde jsme. Pan masová kulička. Ne, to je chobotnice. No, však špagety s masovými kuličkama. Takže musíme rychle nakrmit pana masovou kuličku. Já už si nepamatuju, jak se to dělalo. Kde máme vzít maso? Počkej. Jo, počkej, aha. Ne, já vím, vysekáte, já vám podávám zeleninu. Já jsem zapomněla, jak se to hraje. Talířek mi tu nechte, nebo mu to hažete. Na stranu ty. Talířku. Mrkvičku, tady rajčátko vem, rajčátko, nasekej rajčátko. Yes, sekej. Já se tím budu na talířek, ano, plup, Danielka. Sekej, víš jak? Už seká, dobrý, tak Dantíku, vem si za další, sekejte dál. Danielka, na talířek. Hop to tam, oh, bože. Už vím, jak si to hraje. Já nevím, jestli to mám dávat sem, nebo přímo mu do huby. Aha, přímo mu do huby. Musíte mít zalat. OK, spakete. Ježišimaria, my jsme to strašně dlouho nehráli. Asi tak před rokem naposled. A úplně jsme z toho zmatený, koukám. Hop, to tam. Ano, děkuju. Vem si další rajčátko. Tu máš další. Jo, aha, bičky, teďkom, dobrý. Zmat, bla, bla, bla. A teďkom, víte co, když tak neházejte mi to na ten talířek, nebo já se dám sem. Protože potřebuji nejdřív salát. Mám salát. A já vám dám další takhle, ježiš, já potřebuji ještě jednoho tady. Já jsem tam nějakou posunel jako šilenec a co nechci. Šup, talíř, dej sem. Tak. Ježiš, Dantíku, ještě jeden salát ti dám, tady. Já to vůbec nestíhám tady sama, vy jste tam dva, já to nestíhám. Já jsem tu. Ach jo. Salát, šupeme, salát. Hned, už ti ho tam nesu. Já jsem pan kuchař. Strašná blbost. Hele, máme 35 sekund. Dělejte. Honem, žer. Já nevím, kolik máme vydělat. M2, to vidíš. Do prčic. Tak dělej. To já nevím, jestli stíháme, hele. Stíháme, věřím. 18 sekund, pojďte, nasekat tohle. Zkusíme ještě tenhle jeden. Tu má to. Tu máš? Asi ne, to je 6 sekund, to nestíháme. Zvládneme. Salát. Honem! To prčic! It's not good, ne! Tak já nevím, jestli se nám to povedlo nebo ne, když nám otevřel portál, ale jo, dobrý. Ček lidi! Jsme živí! Hej, můžu krabice rozbordělat! Díkuji, kravínky.
kefa brokolice na lavrazích. Ježiš. No hele, prokecáme to a... Já jdu na ten... Jo, počkej, a my co máme jako... Jo, počkej, máme odejít. Aha, dobře. Já už to fakt nepamatuju, to je strašně dlouho. Máme 3 hvězdičky. Takže jdeme asi teda sem, že jo, když se to tu odemklo. Já zůstanu dinosaurem. Zkoumám, co dále. Ať nejsme zmatený z toho. Já budu pan robot. Mhm, Danielka. Ty jsi líška. Ty jsi líška, to je mýval. Dantíku, odpal to. Tak. Protože ty máš hlavní klávesnici. Už vím, jak to všechno funguje. Tak, jdeme na to. Máme tu nový recept, máme tu... Já budu hlasit. Odpal to. Shift, dobrý. Teď musíme cibule, rychle. A cibule přijde. Tak, krajte, všichni krajte. Danielka, to mozaičku. Oh, můj bože. Ale neslop. Danielka, cibuli jsi měla dělat. Hlídej, Danielka, hlídej hrnec. Hrnec. Pojď se na ní, jak dělá kraviny zase, já s tebou nebudu hrát. Uhni. Danielka to bude hlídat a bude to dávat na talířky. A na výdej. Rantík bude, zatím kraj, Daniel, co tam budeme skládat vedle toho. A na výdej. A nechá to tu. Počkej, musím dát... Oh, podraž ty, já jdu krajit. To měl udělat Danielka, ale jak jsi se na to úplně vybodla. A Dana, tu máš další. Musím umývat. Jo. Tu máš... Já mu dáte tam dát. Já vezmu talíř. Umej talířek. Já jsem robot umývač. Škoda, že si nemůžu vzít víc věcí. Tak Dantík bude dávat výdej a čistit talířky, já budu krájet a Danielka bude vařit. A já budu taky hasičovat. Dobře, hasičovat. Já si hasit. Tak se budete střídat. A doufám, že to nebudeme potřebovat. Nepřebujeme, proto to stejně zvládneme. Noodle, please. To se tři potřebujeme. Daníku, klidně, jestli máš čas, tak můžeš taky krájet. Talířky máme 2. Já jsem zapomněl mačítko. Proč na mě voze? Tu máš. No, to jsi si vybrala kripla. Tak já budu bana. Ne. Máme víc. Jako podívejte se, kolik máme receptů a vůbec to neodsypá. Dantíku, pojď pomoct krájet. Já dělám nudlí. Jakou nudlí, prosím tě, pojď krájet. Já musím to zdat. Já to budu dávat, no to je jedno, jsem to možná mohla dát. Takový. Proč mě tohle to nenapadlo dřív? Lidi, máme tu problém. Hoď to tady Danielce a ona se to dá do kotlíku. No, ha, tady to budeme takhle dávat, jo? Danielka nám bude dávat čerstvý cibulky a my tam budeme dát na kraj. Daň díku talířek, jestli můžeš. Ještě není hotová. Jo, teď. Ne. Máme 20 sekund, jaký máme mít to, kolik máme mít peněz nahráno? Dalej, oh yes. Jsem to stihl jako hasič. 18 sekund. 1, 2, 3, 3 cibule. Dobrý, tak to už necháme. To nestíháme. Nestíháme! Počkej. Tady mi to pak dej. Tady, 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 kam bude seš? Do prk! Dobrý, stačilo nám to. Tak jo. Tak, další kolo. Zůstanu dinosaurem. Budu... Já si budu co? Ten se k tobě teďkon hodí, ano. Já budu... Kočka! Co jsi zdal? Kočku. Ježiši Kriste, to je co? Mýval. Já myslím, dobrož, to... takže rajčátka, a jo. Hej, no to pysím, Ježiš, uhněte lidi. Hele, tady, jo, aha, my si to musíme pokrájet. Dobrý.
Daňa, co se zmátkuje. Tak jo, budeme dávat do jednoho kotlíku, lidi. Nezapomeňte do jednoho kotlíku. Ty, do jednoho kotlíku. Bože, Danu. Já čekám, já ho nesu. Dáme cibulkovi, potřebujeme. Já vrázím. Cibulovou polívku. Žádný hašení. Mám už. Makej. Mak. To je rajčatová, bože. Dej do talířek. Ježiši, kdo tady chodí s tím hasičákem? Dáme, já jsem se snažil. Lidi, panete. Uhni. Ne. Danielka bude na výdej. Nebo kdo to tam je, ten mýval? Kde je ten mýval? Kdo dal tu cibuli s rajčatem dohromady? Dana. Zabiju. Ne, já jsem měl cibule. Ach jo. Nedávejte to do těch hrnců, krájete, vy budete krájet, povinně krájet. Jste úplně zkazili zbytečný recept. Šup, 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 jedeme, makáme, levá, pravá. Do jednoho hrnce cibulky, do jednoho hrnce rajčátka. Ok, cibule, ješiši. Rajčata nám budou hořet. Tady jedno rajče na uvaření potřebujeme. Ne, bude to hoře, Danielka. Musíme tam dát nejdřív. Jídlo, může to někdo rozdat. Danielka, nakraj rajčátko, prosím, hoď ho do hrnečku. Na trzích. Danielka šla nakupovat. My tu makáme a ona si šla nakupovat zeleninu. Talíř. Dvě cibulky, prosím. Danielka, cibulky dvě. Rajčátku na výdej, onem, uhni, kurva, já to prčit. Tak jo, no tak to bude sranda, tady to je ještě. Co tam hodí? Mizí nám pomalu recept. Dvě rajčátka, prosím. Ne, vlastně ne, prdlajs, cibulky hodně. No jo, ne, potřebujeme dvě rajčátka, potřebujeme, nemáme volný hrnec. Ježiši, už. Bože, už máme volný hrnec. Už můžete i cibulky. Já jsem zapomněla, čím se sprintuje? Takhle. No, ty máš jinou klávesnici. A já vím jak. Já jsem sprintuju. Hoří. Já potřebuji najít sprint. Mamo, jsem zachránič. Ty jo, já nevím, čím sprintuje. A! Já už jsem taky naučil. Ježiši Kriste. Talíř! No tak tady to kolo bude strašný fail, protože... A je pro tady pro vás... To nenahrajeme, protože... Aha. To ne to. Hrnec! Talíř, kdo nám mají nádobí? Já myju. Ježiš, co dělám? No, to nedáme. 64 je málo. Panete! Já potřebuji tamhle ten... Mám košík. Daj to rychle. Ach jo, nahoď to tam. Go. Aspoň ještě jednu polívku, uhněte lidi. Ne, to nestíháme. Jeden. Pojď, já jsem se posopila sprintovat. Ne, to už nestíháme, nemáme čistý talíř. To byl fail, to byl úplný chaos. Ježiši, ne, my to nemáme. Dva hvězdy máme. Ach jo. Hele, vodnu to. Dobře, tak se tam když tak pak vrátíme, ale jdeme dál zatím. Třeba nám to bude stačit. Zůstávám dinosaurem. O ne, to já vím, co ty za... Jo, to si pamatuju, jak se naklánilo, ne, myslím. Pan Bucket. A to klouza tenhle ten. To bude klouza. Pan kočka. Budeš pan kočka? Ne, paníko. Jo, takhle. Pan. Tak. Bože. Žampiony. Tady máte, krajte, makejte. Budu vám všecko podávat. Danielka, mi sem podá talířek jeden, nebo někdo mi sem pak dejte talířek, nebo mi to se můžete dávat rovnou na výdej. Do druhého hrnce bude rajčátka, jo? Ok. Takhle budu hlídat. Máme tři talíři. Tak, talířek na výdej. Co to? Do prčic.
Tady. Ty, já to nechci. Já to nechci, já chci být zpátky. Na svém místě. Já jsem tam dala omylem houbu. Mláci, ale jako prosím vás, dávejte mi sem zeleninu. Tady je houbová polívka, můžete ji prosím vás někdo odevzat a dejte mi sem pro boha rajčata. Ne, to nedáme. Do koše ne. Ach, bože. Můžeš přestat házet ty rajčata do koše a dát mi je i sem. No to jsem toho teda uvařila, díky. A dala jsem navíc, vyhoďte tu polívku. Tu polívku z hrnce vyhoďte. Je tam špatný recept. Rajčata krajíte. Okay. Budeme dělat jeden po jednom. Nebudete mi dávat 50 těch. Jedno rajče, druhý rajče, třetí rajče. Hoď to tam. Dejte mi sem talíř už. Dejte to vařit. Prčujíce vrátce. Tak. A držte se toho. Ty vole, to si děláte srandu. No, tak to tam dej. Jak jsi se tam dostal? Já chci zůstat tady vlevo. Jsem dobrý. Dobře, ach bože můj Daniela. Prosím tě, víš, že to není dovařený ta polívka? Já to vezmu a já to... Prosím tě, nic nevyhazu, polož to tam, už jsem tady. Ne, já s váma nebudu hrát. Já ne... Ano, teď to tam polož, když už... Ty vole, Dante, ty jsi taky. Máš... Víš co, já už to ani nechci. Já si to budu procházet, nechám vařit vás. Protože to je jako pěst na voku s váma. Polož to už, prosím tě. Ty vole, nevěřím, my jsme udělali recept. Jeden nám zmizel mezi tím. Daniela, vem si ten hrnec do háje. Kdo to tam je, ta liška pitomá? Dani. Daňa, ten hrnec říkám, vem si do háje. Makary! No já jsem sama. No to si, Dante tam má být. Mizí na další cí... Ne, ty rajče. Ne, můj syn. Tohle si vezmu. Tata, ty tam zůstan. Honem. Připravte si talířek. Ježíš, proč to se to nevaří? Počkej, ne, cibulky mi sem dávej, rajčátka ne. Tu máš rajčátka. Tak, dobrý, stačí. Dám ti jednu cibulku ještě. Dáme to tam vařit, to už stihneš. Jo, další cibulky můžeš dávat. Máme dva recepty s cibulkama. Ach jo. Tak, vařte. Cibulky. Nemám tu, Danka, prosím tě, krájej. Polijte mi do ten talíř pak. Ještě tam máš jednu vlevo a jednu, ano. Děkuju. Rajčata příště. Daj to tam. Jo, hovno rajčata. Cibulky. Ještě. Dva cibulový ty potřebujeme. Tak, do dalšího. Hrneč. Do prčic. 48. No tak to jsme teda úplně fail. Tak znova. Musíme se trošku synchronizovat. Žádná panika. Nevím, co vyber. To není pane, ne, medvídek. Tak. Oh, bože. Dobře, rajčata. Jeden krájí, druhý krájí, třetí krájí. Nevím, co pak přijde za recept, takže nemám tu talířky. Danielka, podáš mi talířek, nebo kdo to je? Další recept houbičky, jo? Tady to tam bude hlídat, tak já zatím pomůžu tady krájet, nebo... Ne! Ach, bože, Daně. Ne! Dobroš. Teďko musím zpátky tam. Ne, jeden tam zůstaňte. Tak, rajčátka nám sem házej, jo, Dantíku? Tři rajčátka. Jeden. Danka, hlídej hrnec a dej to Dantíkovi na talířek potom. Tak, Dantík může odevzat, houbičky. A potřebujeme cibulky, prosím. Cibule. A,
Tak já jdu zpátky na své místo. Danka může být, když tak asi u Dantíka, ať to tam stíhá. Dobré. Jedna cibulka, druhá cibulka, třetí cibulka. Krájete cibulky. Jsem dobrý. No. Už jsem se zlepšoval. Už jsme se zlepšili trošku, už to není tak hrozný. Jeden, dva, tři, dobrý, to máte tři. Já počkám, až to dovaříte, protože já si myslím, že to nestihneme. Talířek, honem. A to je další. A my máme myčku. Delej. Ne. Tak. Tak, teďkon tam dal. Já si vezmu tu jednu houbu. Mámo, jsem zachránil. Tak. Lidi, můžete potřebujeme ještě dvě, aha. Jeden cibule. Jednu cibulku a pak houbičky dvě. Délka zatím krají houbičku, dají do druhého kotlíku, jo? A pak nám sem dej i talířek. Máme to jenom jeden. Tak, tu máš. Houby se dělají a potřebujeme další cibulky, pak Daňťulko. Odevzdej. A cibulky. Já ti pomůžu. Do prkvančic. Ne, já mám polevku. Dana, nech ten polevku. Jeden, dva cibule, aha, takhle tu se nedostaneme. Dandíku, tady můžeš krajet cibulky. A tu polívku na talířek dáme uprostřed. Danka, kdo to tam šaškuje s tím zase pro boha živýho? Dej to sem. Díky. Tak, jedna, dvě, tři cibulky máme. Tak, tu máte rajčátka. Dva, tři rajčátka. Lidi, můžete na stranu? Já vážím. Máme polívku. Danka, prosím tě, sekej. Rajčátko. Máte tam pak předsekanou... To máte! Uíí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 í já jsem ho tam nechala. Dantík může zatím dělat tu houbičky. Danielka, dvě houbičky, prosím. Dvě houby, prosím. Já už tady počkám na čutý polívky, než se spálí. Danielka, tu máš, navídej polívku. A další tři houbičky, prosím. Uni. To jsem já, víš to? Ne! Já žiju, jsem. Lidi, já žiju. Tak, jeden, dva, tři houbičky tam máte. Tak udělejte ještě prosím tři houbičkový polívky. Počun, talíř! Jo, talíř na jeden, dva. Děkuju. Jeden, dva, ještě jednu houbičku. Dentik, jo, jo, ano, houbik. Houbik. Hele, ale možná to, no, tak to už asi nestihneme. Připravte mi hlavně tu... Odlož to. Připrav mi. Aha, tak ne. Ale máme 202, tak jako doufám, že... Dva hvězdy. Cože? Oj bože. No, protože jsme strašně špatný. No, dobře, jdeme dál a až nás to zasekne, tak se budeme vrátit, no. Já si zase zůstám dinosaurem, protože tady nic jiného není. Kim Ručoun, starý. To je kočka? Ano, to je nějaká kočička. Dantíku, odpalíš to? Hamburgery, o můj bože, dort? Tak jdem na to, Dantíku, odpal to. No, to bude bomba, sykáme masa. Já jsem Kim Ručoun. No, Daniel, hele, potřebujeme, aby někdo sekal. Potřebujeme zeleniny, potřebujeme masa, potřebujeme... To nedaj tam, musím... Danielka bude opejkat, hele, Danielka bude opejkat maso, nebo kdo to tam je? Já. Tak budeš opejkat maso a Danielka bude se mnou sekat zeleninku. Také. Salát, potřebujeme salát rajče. Maso. Salátík vem, salátík. Oh, můj bože, to je chaos. To máte někdo? Můžeš to dávat na talířky rovnou. Okay. Tu máš. Tak tady na, to, na tady ten hamburger. Tady na ten hamburger, jak jsem já, mi to po... Dobře. Ach, můj Kriste, pane, ty to vidíš. Dobře, tři. Máš tam dvě masa. Ježiš, to kolik masa. Danielka, sekej teďkon. Ještě salátík, pak Danielka, nasekej, prosím, nebo... Máme to větší problém, než můj problém.
Můj problém je, že nemám žádný... Dentíku, pak mi hoď maso na... na prázdný talířek, jo? Dobré. Do boje! Proč mi nejde položit ten už? Dva. Kde máme housky? Aha, tamhle. Délka nedělí kraviny a sekej je co? Zeleninu, rajčata, tři. Okurky. Jeden je bez trům fety. Tenhle je hotový. No, dej ho tam na výdej. Tadá, jsem šikový. Dentíku, opejkej. OK. Teďkom potřebujeme se salátem. Pak připrav Danielka, prosím tě, rajčátko. Já jdu mej talíře, protože to se nedá. Danielka bude sekat, já budu, nevím, všecko dělat, nebo, ach bože. Já se snažím. To máte... Já chci myčku. Lili, máme tu problém. Ano, salátí. Dopr kvančic. Jedno maso. Počkej. Tak. Mám jednu panenku. Dej mi to někam na prázdný talířek, prosím tě. Okay. Díky. Salátík jeden. Tady je salát. Na tady to prosím potom na díku masíčko. Jo, Danielka, masíčko my nemáme. Jo, počkej, tady je jeden. Sekám. Jo, a tam taky není maso. Kuchaře! Snažím se, ale tenhle bibi... Dobře, jdeme sekat maso. Jedno masíčko sem a jedno sem, Danťulko, jo? Potom. Aha. Já jsem dobrý. Tak, čujem, jak vám to jde a zapomněla jsem, že už jsem dosekala. Jeden. Sem a sem. Okay, Danielka, proč mi dáváš ty? Nedávej ty rajčata na ty hambu... Ach, bože, Dana. My se potřebujeme teď jenom salátovej. Dobře, Dentíku, prosím tě, tohleto... Nedávejte to na ty talíře, Kriste pane. Sem, Dentíku, prosím tě, sala... Jo, dobře, nic, já ho tam dám. Umývám. Umývej, já ho tam dám. To nemáme... No, prči? A prosím, já umývám. Máme čas. Teďkom potřebujeme maso. Uhni, kdo to... Dani. Proboj živýho. Já nic nedělám, To nestíháme, aspoň to jedno. Teď se mi tu nemotejte. Talíř, Radíku, dejte mi talíř pod ten hamburger. A odchod. Tak nic. 228. No, my jsme hodně špatný, to nikdy nedohrajeme. Tak, Ježíši Kriste, to zase bude nějaký chaos. No jas. Tohle, když máme 200. Potřebujeme 250. No jo, jsem jim zapomněl. Já budu... Kočka. Tento je člověk. Ježíška, srnko. Tak. Já umím nádobí. Potřebujeme cibulovou polívku, takže 3 cibulky nasekat. Ne, Danielka, budeš makat taky. Co je třeba? Tady hlídáš cibulky, jo? Jedna cibule, Dentík, druhá cibule, kurňa. Třetí cibule. Do prčicky. Houby! Máma žádný papusko. Ne, tak to seber! Tam je talíř! Vařte houby. Budu vám je tam podávat. Sprint, mám. Jsem se naučila sprintovat, jo, jsem dobrá. Já jsem se taky naučila sprintovat. Další houby. Oh my bože. Sorry. Jak se můžu to dostat? Ach, pardon. Vy krájete, já budu umývat. Dobře, já to budu krájet a... Hoří. Dentík může vydávat, dáme si vem u Danielky vždycky polívku a můžeš ji vydávat a rovnou si brát, kam to nesu. Proč jsou tady dvě? Uhni do prdelky. Dáme si hlídej polívku, nedávej do 50 hrnců, Kriste pane. Daj jednu houbu, Dana, na ten talíř. Houbičky, už
Proč ji nevaříte? Dejte tu houbu na sporák. Dana je šílená. Pro boha živýho. Ty jo, ten blbý kybl. Dana, s váma jste nedá vyhrát. Dana nejde. Cibule. Dejte vařit cibule. Já se dám. Do novýho hrnce pak rajčátka. Aj, to je kruci. Ale to je chaos. Uhni. Talíře. Tu máte, hoří vám to tam. Cibule, takže houby teďkon. Ne, já jsem si to odhodila houbu. Jsem profík. Tu máš houbu, rajčátka. Danielka tam má další talířek špinavej. Já dělám. Jo, to jsi ty. Mm-hmm, tak chudá Danielka tu kbitá u houby. U polívky. Oj, bože. Ne, to... krucifix. Do prdelky. Rychle houbová polívka za chvilku zmizí. Dobrý, rajčátka. Jsem ho udělal já, lidi. Jedny rajčátka, druhý rajčátka na lísku, nebo kdo to tam stojí. Ježíš, prstím utíkám, odlaš toho. Jsem profík, mýval. Houby, ty za chvilku nám zmizí rajčatová polívka, nestíháme ji. Ale do seber toho. Lidi. Tu máš tohle. Lidi. Stíháme to. To asi nestíháme. Ne, ta vyprchy. No. Nevadí, ale máme tam ještě jednu. Dvě. Už nám dochází čas. Ježiš, je houbová. Tu cibuli už asi nestíháme. Budeme rádi, že stihneme ty houby. Koliko máme prachy? To nedáme, 250 ani kdyby jsme nevím co. Kdyby jsme byli šprintovači. To nestíháme, 2 sekundy. Ani tu cibuli nestíháme. Ty vogo, to je těžký, nejde tam nějaká obtížnost. Ach jo. Fakt nejde obtížnost dát, Ježíši Kriste. No, tak to je hodně málo. Tak. Oh, ne. Já nevím, dlouho hrajeme, tyjo. Je to z něj úplně dlouhý. No, Dantíku, halo. Ještě dáme 2 hry a ukončíme to, bobinky. Ať to není zbytečně dlouhý. Oh, ježiši, hamburgery, dobře, sekám maso. Danielka salátík. Já budu vařit. Tady máš na pánvi maso. Ježiši, co to je? No víš, co to je. Ježiši, to je tahle zvrátce. Ne, to pro... Tak to je v háji. No vidíš, tohle on tam je. Tak to je hodně v háji. Já jsem sama. Dobře, krájíme radíku zatím, ať něco uděláme. Sekáme rajčátko. Díky, že jste mi pomohli s tím rajčátkem. Jste super. Má pane. Super tým. Má pane. Já vyhodím na zemi. Proč je na zemi maso? Kriste, pane, hlavně, že tam hasiče. Pečte to maso, sakra, někdo. Dana. Daniel. Já, jakože... Dana, kdo má hamburger? Ach, bože. Dana, dáme jsou hamburgery. Nechali jsme tam salát, protože Daniel dělá kraviny. Jak se někdo dotknete hasičáku od teďka, tak už nebudete hrát. A já to myslím vážně, ale se netlem. Jako mě to nebaví hrát, tyve, za 50 lidí 20 receptů, aby jsem se dostala dál, když vy to tu úplně sabotujete. Ježiši, já jsem měla Brightness Dawn, co, čím, jak? O můj bože. Rajčata. Proč není ještě nakrájený rajče, to jsem říkala už na začátku hry. Uhněte. Zase brightness.
Já tu furt prostě nějakým tlačítkem tyhle úplně brightness dávám dolů nahoru a... No jo, nikdo tam nezůstal. Můžu něco dělat? Můžeš, ale nevím co. Ježiš. Ach bože. Umejte nádobí aspoň pro boha živýho. Salát. Jo, aha, já už vím, čím to dávám. Kdo to sebral? Jsem mačkala úplně tlačítko než sprint. Dobře, maso, hamburger. Kriste pane. Já žiju, no. Nasekej, hele, dávám umejt. Tady. nasekat salátík, prosím, prosím. Nasekat salátík, ok. Já umyl nádobí. Dobrý, já už jdu dolů. Maso potřebujeme. To máte. Kdo potřebuje? Nikdo. Dantíku, masíčka potřebujeme, hodně masíček, ježiš, to nedáme, to je prostě, my jsme strašně špatný. My jsme jenom udělali jen jeden. Tady jeden talíř, Daňa ho dává tady úplně mimo. Vy jste šli. Tu je se salátem, takže tady potřebujeme maso. A... Nikdo nezbyt. Tady, Dantíku, kdo má to maso? Já. Davaj, dej ho rovnou na výdej, já tady se postaram o to druhý. Okay. Mámo. Dej ho tam. Dám ho po tobě až, ať máme... Máme dva, ty... No, to nedáme, 20 sekund a nemáme absolutně nic. Maso! Maso sekejte, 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 co čumíte? Makam, makam, makam! To nestíháme. Nádobí není, makam! Jo, je tady talíř, dobrý. Nádobí! O ne! O můj bože. Ne, to nestíháme. To se neopeče za tu dobu a navíc ještě tady máme, hele, salát ze země. Rajčátko, ne, to nestíháme. A jsme se zapíjeli na nádobí. Jaký blbec, tam zase má probaží, že ten hasičák. Já ti já ho vracím do zadku. Ach bože. Já jsem teď paní dvoček. On, já vím, co to je za dým. To i já vím. Onion kabin. OK. Jo, počkej, vykecávačka, teď nás sprne, jak jsme špatní. Můžeme hodit, lidi. Hej, co chceš povídat, no? Ojej, ojej. Dusím ohoň. A myslíte, že tam můžeme, když jsme to úplně failnuli? Kde to je? Tady? Jo. 10 hvězdiček potřebujeme. Dobře, tak to ještě dáme. O můj bože! Můj oblíbený! Dobře, poslední. To je oblíbený! Poslední kolo, protože tady to je úplná zvracenost. Tenhle hasič. A pak ho nikdo nedostal, ale... Tak ho rovnou na začátku vyhoď. Okay, aby to musíme nikdo... pamatovat, že musíme házet všechny věci na ten druhý vagon, jo? Dva budou krájet, jeden bude vařit, jasný? Já jsem idiot. Já nechci. Ty jsi druhý! Počkej, kde jsem já? Jo, to, počkej, to jsem nebyla já jsem tady. Já jsem zase spadla. Bože. Tu máš... Masa jsme měli nasekat. Pečte! Pečte to maso, kdo tam zůstal? Peč maso! A můj bože, ty jsi neschopnej trotl malej. Ach jo. Tam je trotl. Tady to budu dávat a ty si to budeš brát tam ze země. Nesmíte padat! Nesmíte padat! Dantíku, běž prosím tě vařit, Daniela to nedává. Prosím tě, neodpínkávej to. Ať to tam ten Dantík má, bože můj. Bohem lidí, máte... Proč si to dala... Já jsem tě sám. Nechávejte to tady na té zemi do prkvančic. Daniela! Ty jsi fakt blbá, ale... Ti povím. S tebou hraju naposledy. Budu hra... Pojď se... Daniela, nešaj na to. Nebo fakt ti vypnu... tento noc. Vypnu ti joystick. Však jsme neudělali ještě vůbec nic, protože to tu hážeš pryč. Ale teďkon jo.
Ne, mě to nebaví už, protože prostě Daniela dělá schválně kraviny. Ne, já jsem vám chtěla ještě odpinkat. Dobré. Máš tam dost mas? Musíš jen tíku říkat, co ti chybí. Jako, já to nestíhám sledovat. Jeden mám. Hele, pojď tam to odpinkneme, to uhni. Ah, pary, tak, doufám, že jsem tam napínkala, já nechci salát. Tady to připrav na to, na zem, nedávej to na ty talířky, ať to, nebo na ty pulty, tady to takhle budeme chystat na zem, ať to pak Dentíkovi tam můžeme kopnout. Dentíku, stíháš to tam, chudák? Stíhám. Pink, pink, jdu ti pomoct, trošičku. Já nevím čím, já nemůžu chytit to správný ingredience, ty vogo. Maso, nevěřím, mám ho. Já už jsem upečl jeden. Já ti upeču další dva. Uhni. Ne, tady je salát, který nechceme. Ne, rajče, to nám spadlo. Máme rajče, jsem dal. To jo, ale jedno nám spadlo dolů. Hamburger? Ty vogo, nám to úplně... Jakože nahrali jsme... Jevičke, to je moc málo. Nahrali jsme 30 ubohých těch... hamburger. Ty vogo. Máme člancích jenom. Potřebujeme rajče. Do prdele. To je. Máme hamburger. Salát. Odevzdat. No to jako, nevím. Housku, prosím. Proč tady to maso? Už. Housku mám. Proč tady ten salát nejde dát? Rajče. Ne, mámo, jsem zachránil. Hoď to tam na ten výdej, prosím tě. To nestíháme. Jeden zvládneme. Máme sem, když jsem tohle vezme. No jo, takže to se nepovedlo, protože Daniela nám absolutně nepomáhá. No, to si teda posekala většinu. Ty jsi víc vyhodila, než si posekala. Bože můj. Ach jo. Tak jo, doufám, že se video líbilo. Je to takový trošičku zase něco jiného. Byl to strašný chaos. Ano, tak si jezdí. Děkujeme za shlédnutí a možná se uvidíme u pokračování. Záleží na tom, jak mě budou štvat tyhle ty dva tady. Hlavně tohle, co tady teď právě škrtím. Mějte se hezky a ahoj. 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 With the